Zahajuji průvodní řízení v případu Matysová a spol. Veřejná obžaloba vám klade za vinu úhrn proti společenských činů. Obžalovaná Matysová L. L? To je Ludmila. Lída. Obžalovaná Lída Matysová, 22letá studující práv. Cítíte se vina ve smyslu obžaloby? Ano. Lído, mně se zdál úděsnej sen. Mně se zdálo, že se mi to všecko jenom zdálo. Jsem u tebe. Cizí pokoj. To už bude náš osud. Takhle jsme se probudili tenkrát. To už bude 5 let březnu. 19. února. Ty si to pamatuješ? A pak se mi napsala ten dopis. Žiješ? Trošku. Návem si můj kabát. Ne, zamokřím ti ho. Lído, jakou to máci? Co? Tohle všechno. Zakouřený kavárny, mokrý ulic. Z blata do louže. Lído, co budeme dělat v zimě? Stavět sněhuláky. Lído, já takhle nemůžu. Nemůžeš co? Co? Držet tě za ruku, hladit ve vlasech. Lído, teď mi tě odveze tramvaj a... Tak pojď se mnou. A bude to stejný. Přijď, máme se na co vzpomínat. Řekla jsi, že mě máš ráda. Lituješ? Opakuj ti znova, nebudu se na nic ptát. A uvědomujete si, jak moc mu tím zkomplikujete život. Střety znamenají štěstí, děvenko.